Takže hoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska to bude video ze hry Hawken. Tahle hra mi přijde, že je zbytečně málo známá, protože je fakt dobrá. Já myslím, že by to mělo hrát víc lidí. Já teda ještě přesně nevím, kolik lidí to hraje. Hrál jsem to jenom chvilku. Jak vidíte, jsem pořád level 1, ale myslím, že to stojí za to, abych vám to nějak ukázal. Jak můžete vidět, asi už jste pochopili, že tato hra je s robotama. A myslím, že nebudeme moc nějak čekat, dáme Team Deathmatch a počkáme, ať nám to vyhledá zápas. A Leru jsem tak váhal, jestli si ho mám stáhnout, ale nakonec jsem se teda k tomu dostal, že bych si to stáhnul a fakt mě jako baví, jo. Sice ho nějak nehraju, ale baví mě. Tak jo. Načítá se mi nějaká mapa, takže myslím, že by jsme tam měli být za chvilku. Asi to tak vypadá. Tady si budeme robota. Nevím, co přesně tady ty vykřičníky znamenají. Asi, takže máme testovací jízdu, no tak já si teda radši vemu tady toho základního. Tak a nacházíme se už v samotné hře. Jak vidíte, jsme robot, jak jsem říkal, a máme nějaké takové ty robotické schopnosti, jako že můžeme lítat, můžeme tak kdyby plachtit a můžeme taky samozřejmě střílet, ale musíme si dát pozor, aby se nám nepřehřály kulomety, protože to potom nemůžeme střílet, ale to mám asi došlo. Tak, já mám takový pocit, že to je strašně nahlas a já nebudu myslet a radši budu reagovat. Radši to stlumím, možná to teď neuslyšíte, ale já budu jistější zase, aby to mělo nějakou určitou kvalitu tohleto video. Tak, pokud by se vám tahle hra třeba začala líbit, což doufám, že ano, a stáhli byste si ji, třeba kvůli mě, jako kvůli tomu, že jsem vás třeba informoval o téhle hře a začala se vám líbit, tak bych byl moc rád a třeba potom, neříkám teď, ale do pozdější doby by mohly být i live streamy z této hry. Samozřejmě já teď live streamy neplánuju, protože myslím, že by tam zbytečně bych to dělal, protože by tam nikdo nebyl a tak, nyní máme polovinu životů, to je tady tento, jak máme benzín, který právě klesá, tak nad tím máme životy. A my si je můžeme takhle, když budeme někde v bezpečí, tak můžeme zmáčknout tlačítko C, teda musíme ho držet, pardon, a takhle nás nějaký robotek začne opravovat a my můžeme být zase plně zdraví. Jinak jsem zapomněl říct, že tady na začátku téhle hry je opravdu podrobný tutoriál, který vás naučí tuhle hru hrát, takže já myslím, že bych to ani nemusel nějak vysvětlovat. Tak, já se teda musím znovu opravit, protože mě tady pěkně začali nartit. Je tady opravdu podrobný tutoriál, vysvětlí vám to úplně všechno. A nevím, co bych bez toho tutoriálu dělal, abych to fakt, no, asi bych věděl, jak se střílí a tak, možná bych se to po chvilce i naučil, ale s tutoriálem je to mnohem lepší. Tak, graficky je tahle hra na dobré úrovni, já to mám na té nejvyšší, se mi zdá, možná na té úplně nejvyšší a možná ne, ale jedna z nejvyšších to určitě. No, tak je po mně, jsem byl ve špatnou dobu na špatném místě a takhle to končí většinou. Tohle nebude nějaký dlouhý video, já myslím, že to zase ke konci zestříhám, takže ne, zkusíme i jinačí roboty, tak zkusíme třeba tady tohle. Tady nějaký jinačí, tak bychom mohli vyzkoušet snad všechny, ale za 15 sekund končí kolo. Takže, aha, tady má víc raket a rotační kulomet. Dobře, toto není vůbec špatný robot, každopádně tak, skončilo kolo, nevím, jak jsme dopadli, teď nám to ukáže, aha, prohráli jsme, je mi to jasné.
OK. No, teď by to mělo, jasně, teď to ukazuje nejlepší hráče. Nebo nejhorší, já přesně nevím. Tož nejhorší by to asi neukazovalo, takže tam budou asi ti nejlepší. Já tam teda nejsem. Teď ten robot vypadá hodně dobře. No a já myslím, že nebudeme nějak čekat. Jasně. Tak, jsme level 2, super. Tak, opustíme meč, protože bych to docela trvá. Tak, dobrý. Takže pokud se podíváme do hlavního menu, tak tady vidíme normálně domov, garáž, kde si můžete samozřejmě upravovat a kupovat nebo vylepšovat vaše roboty. Tady ještě v tady tam co si, jakýsi zbraně, věci, tohle nevím co je. No každopádně se vrátíme zpátky. Market, nemyslím, že nemusím vysvětlovat, to snad dojde každému, prostě si tady nakupujete. Tady trénink. A tady už samozřejmě to normálně nastavení a ukončit. Takže my se zase vrhneme do další hry a my zase dáme to stejné, protože to je nejlepší. Tak. A doufám, že se vám tahle hra zalíbí stejně jako mě. Určitě ji vyzkoušejte, má to okolo 3 GB, takže myslím si, že by se to mělo vlízt do počítače každému. Možná by mohl dělat trochu problém grafika, ale myslím si, že by se to nemusel by to být takový problém. Tak, OK. Já si teda zkusím vzít dalšího robota. Nějaký Reaper, nebo jak, nevím jak se to vyslovuje. Přesně nevím co dělá, ale určitě to poznáme. Vypadá to na pěknou mapu. Musíte uznat, že grafika je pěkná, já doufám, že to na tom YouTube vidíte stejně jako já. Bych byl nerad, kdybych... Hele. Já jsem zase na blbým místě, že ano. Ano, to já umím. Já si tady zkusím... Tak, dobře, ten mě vysloveně fakt dostal. Nevím jak to udělal, ale dostal mě. Tak, vezmeme si Rocketeer. Doufám, se to tak čte. Tak, dobře. Já teda nevím přesně, co tady máme dělat. Vidím to na to, že my máme... Jasně, vyhrává prostě tým, co má víc killů, je mi to jasný. Já teda jsem přesně tady tuhle hru ještě nějak nestudoval, takže já tady se vlastně učím s vámi. A dostal mě. Nevadí. Má jakýsiho zvláštního robota. Taký roboty bych chtěl tak, já ještě teda musím tu hru hodně prozkoumat, protože absolutně nevím, jak se to dělá. Já teda chodím většinou jenom do battlu, takže tak. No, jaký suret. Tak. Taky jsem zapomněl říct, že pokud zmáčknete, myslím, Shift a S, takhle se rychle otočíte. A pokud držíte Shift a Ačko, takhle jdete do boku a zase Dčkem taky do druhého boku. To vás všechno naučil v tom tutoriálu. Tak, necháme se opravit a můžeme jít do boje. Ještě bych chtěl říct, že tady v této hře jsou ještě nějaký vedlejší
spely, dá se říct, co můžete použít. Já přesně teď nevím, jak se to dělá, ale vím, že jedna klása nebo jeden robot má, že vlastně před sebe dá takovou zeď, kterou si sám udělá, a někdo má třeba, myslím tady tenhle základní má nějaký štít neprůstřelný. Já jsem ale už taky vemeno a zapomněl jsem, jak se to používá. Myslím, to za chvilku. Ne, tak tohle to není. Fakt netuším. Myslím, jo. Ne, tak ne. Jo, jedničkou, dobrý. Tak jsem tady udělal takový pole, přes který prostě nic neproletí. Tak jo. Náš tým, dali jsme 13 kg, oni už dali 20 kg, což je docela velký rozdíl, myslím, že by to mohlo dělat i problém potom. Já to jakože tomu našemu týmu docela kazím, abych pravdu řekl, nebudu si ze sebe dělat žádnýho mistra v této hře, protože já jsem absolutní amatér. No, co si budem nalhávat. Tak jo. Už máme 14 kg, ničíme ho a máme ho. Haha. Tak, tady jich je docela hodně, jakože mám trošku strach z toho, že budu zase na špatném místě. Ano, to říkám, prostě oni jsou moc dobří a ono to není tak jednoduché. Taky když někoho zabijete, zničíte robota a potom vlastně vlezete do něho, tak vás to oléčí vlastně, protože vy sbíráte nějaký ten jeho asi kov, nebo já fakt nevím, co to má být, asi tady hodím teda tady tohle. No zrovna stejně skončilo kolo, nevadí. Defeat, je mi to jasný, prohráli jsme opět a docela o dost, takže ještě dáme poslední kolo a myslím, že bychom to mohli ukončit. Tohle bude spíš takový kratší videjko, protože bych vám tuto hru chtěl ukázat a pokud do ní bude zájem, tak ji budu natáčet dál. Na mém kanále totiž nebudu nějak natáčet třeba půlhodinový videa. Někdy se třeba tomu přiblížím a někdy fakt natočím i tak dlouhé video, ale spíš bych chtěl dělat takový ty 15-minutový a jsme tady. Za minutu to končí, tak no za 2 minuty, když to zaokrouhlím, takže by to mělo být tak akorát. Takže podíváme se na město, vypadá hodně pěkně, jo. To asi hráč není, nebo pokud je, tak to bude hodně dobrý do budoucnosti. Ale grafické se mi ta hra hodně líbí a hratelnost je taky dobrá, takže bych to ohodnotil tak, no možná i těma 9-8 body. Nějaký ten bod si radši nechám, dám si jako menší rezervu, protože člověk nikdy neví, co tady ještě v té hře může být. Takže já se tady tak oléčím, protože jsem to pěkně schytal od nich a za minutu to končí a tak. Hru si taky můžete stáhnout zdarma na Steamu, ale myslím si, že jsou i webové stránky, takže by to mělo jít přes internet, pokud třeba nemáte Steam, ale jistý si tím úplně nejsem. Takže opět prohrajeme, jak to tak vidím. Tyjo, zatím jediný, co se mi podařilo vyhrát, je tutoriál. Jsem snad ještě ani v této hře nevyhrál. Aha. Oni nám dělal takový zadní vrátky, je mi to jasný. No jo, jsou dobří, umějí dobře spolupracovat a... Tak jo, tohle vypadá, že je konec kola. Takže pokud jste se dodívali až do konce, tak bych vám chtěl moc poděkovat. A pokud si třeba tuhle hru chcete stáhnout, tak budu jenom moc rád. Napište mi do komentáře, jestli jsem vás třeba trošku přinutil stáhnout si tuhle hru a jestli byste si třeba se mnou chtěli někdy zahrát, tak určitě můžeme. Děkuji, že jste se teda koukali, pokud se vám to líbilo, nezapomeňte dát palec nahoru, napište nějaký hezký komentář a pokud byste mi chtěli podpořit, tak mi dejte odběr. Děkuju a mějte se hezky, ahoj.